Zeptám se i pana poslance Hamáčka, jaký je v principu názor sociální demokracie na to, co dnes ODS představila. My vítáme iniciativu ze strany ODS, my to chápeme jako reakci nebo pokračování diskuze, kterou jsme zahájili tím naším návrhem, jako jistý příspěvek občanských demokratů do této debaty. Pan senátor správně řekl, že tam jsou věci, na kterých se asi shodneme. Myslím si, že takový ten nezávislý auditor kampaní, o kterém ODS mluví, je něco, o čem stojí za to mluvit. Jsou tam některé další věci. Samozřejmě něco tam chybí. My bychom byli rádi, kdyby také došlo k omezení maximální výše darů, kterou můžou dárci darovat jednotlivým politickým stranám. Nicméně je to začátek nějaké debaty, my jsme k té debatě připraveni, byli bychom rádi, kdyby ostatní politické strany přišly se svými návrhy a pokud najdeme nějaký rozumný průsečík či průnik, tak může dojít k schválení zákona v poslanecké sněmovně a v senátu. Trváte na tom zastropování, ono to není moc hezké slovo, tak říkejme třeba na limitu, který by prostě každá strana na tu kampaň měla a který by nesměla překročit? To je jeden z klíčových návrhů, který jsme předložili. On se krásně doplňuje s tím, s čím přišla ODS, to znamená se zákazem těch anonymních kampaní, což je také důležité, aby strany ten strop si poté neřešily formou najmutí jakési anonymní skupiny, která tu kampaň vede za ně. Takže toto je podle mého názoru konkrétní příklad, kdy ty naše dva materiály se mohou doplňovat. Mluvíte vzájemně, pánové, pane poslanče a pane senátore, velmi vstřícně, ale mám pocit, že právě to zastropování bylo to, co i pan senátor Kubera před časem kritizoval jako věc, kterou považoval za zbytečnou. Stále máte stejný názor, pane senátore? Ano, stejný názor, protože já vidím ten problém. Ve Spojených státech je poměrně sofistikovaný teoretický systém, co se smí a co se nesmí a kampaně ve Spojených státech, to je všeobecně známo, jsou nejdražší na světě. Já při své návštěvě svého času jsme se ve Spojených státech o to zajímali, jak to funguje. Samozřejmě, že to nefunguje, obchází se to a občas to obcházení vyjde na povrch a pak je z toho problém. Jako to zastropování samozřejmě potom omezuje soutěž těch politických stran, oni začnou hledat nějaký jiný způsob, který kolega Hamáček zmínil, jak to udělat jinak, ale to je opravdu věc na debatu, jakým způsobem to udělat. Já musím říct, že osobně mám problém i s tím nezávislým auditem, protože já na nezávislost, pro mě je to něco jako cena v místě a čase obvyklá, všichni o tom mluví, ale nikdo neví přesně, co to je. Ono hledat někoho nezávislého nebude úplně snadné a přispívat do fondu na hledání toho nezávislého taky ne, ale to si myslím, že už jsou prováděcí detaily, ale to důležité je, a v tom jsme se s kolegou Hamáčkem shodli, že je tady vůle s tím něco udělat, protože ono to v podstatě finančně ty strany ničí. A ty peníze, které do toho dávají, já v tom mám úplně jiný názor, ty naše kampaně jsou mimořádně skromné, protože já si myslím, že volby se nevyhrávají počtem billboardů. Firmy, které prodávají billboardy, si myslí opak a říkají, že to je to nejdůležitější, ale to je věc názoru. Já si myslím, že ta vlastní práce politická a představování svého programu voličům a plnění toho programu je daleko důležitější než vyhozené miliony za billboardy, ale to je věc samozřejmě názoru. Ano, ale proč se, pane senátore, tolik bráníte tomu, aby byl nějaký strop? Vždyť to by přece bylo stejně spravedlivé pro všechny potom. A ten strop by se učinil jak, ten by měla sociální demokracie nějaký strop, ODS nějaký strop, ty menší strany by měly stejný strop nebo jiný strop. Já vidím, že by pak nastaly potíže a vždycky to zklamání, když se toho mnoho očekává, tak je potom o to větší a média by opět říkala, no tak byl strop a vidíte, on se ten strop stejně nedodržuje. Toto myslím, že bude jeden z těch klíčových sporů, jak to vyřešit, abychom se shodli. Ale říkám, když bude vůle nějakým způsobem to vyřešit, tak to vyřešíme. Ale pro ODS ten strop je právě jedna z těch poměrně nepřijatelných věcí. Jak, pane poslanče Hamáčku, ten strop zaručí tu čistotu kampaně? Nebude tím akorát řečeno do nějaké výše, třeba do těch 80 milionů, si vážené strany dělejte, co chcete? Určitě ne. Ten strop je jakousi pojistkou, aby nebylo možné, aby si jedna strana nemohla koupit ten mediální prostor a převálcovat všechny ostatní. Pak samozřejmě musí nastoupit ty další mechanismy, které, ať je to ten nezávislý auditor nebo v tom našem návrhu. Rozklíčování toho balíku těch 80 milionů, na co ty peníze šly? To už musí samozřejmě provést ta nová politická strana, promiňte, že a musí bez toho to někdo kontrolovat. Ale souhlasíte, že bez toho rozklíčování to pak nemá smysl? To samozřejmě nejde, protože to, a já to chápu jako
provázaný koncept nebo soubor několika řešení, ať to je auditor, nebo ať je to kontrolní výbor poslanecké sněmovny, kde vlastně každá parlamentní strana má svého zástupce a může tedy kontrolovat potom ty výroční zprávy. To už je na debatě, ale nemůže to být jenom o tom stropu. Musí to být také o mechanismech, které zajistí, že ten strop a struktura těch výdajů bude kontrolována. V této souvislosti je třeba také z toho dnešního návrhu připomenout, že ODS navrhuje, aby strany musely povinně zveřejňovat na internetu všechny své dárce. Jak byste se třeba stavili k tomuto bodu, toho 7-bodového plánu? Tak vzhledem k tomu, že sociální demokracie přišla s návrhem, aby veškeré operace finanční, které ty strany provádějí v souvislosti s kampaní, probíhaly formou transparentního účtu, tak to je něco, co je v tom případě součástí takovéto politiky. Ale mám pocit, pane senátore Kubero, že vy jste v úvodu toho našeho povídání trošku kriticky se vyjádřil směrem k ČSSD, právě pokud jde o tu transparentnost té poslední kampaně. Tak já jsem se zatím nedozvěděl, my jsme udělali takový jednoduchý dotazník, kde ODS uveřejňuje inzerce 90, meetingy 30, internet 25 a rádi bychom, kdyby Česká strana sociálně demokratická vyplnila tu druhou polovinu toho dotazníku, když je to upřímná snaha, ale to jsme se zatím nedozvěděli, byť její představitelé slibovali, že to rozklíčování veřejnosti dají k dispozici, ale opět říkám, já bych nechtěl, abychom skončili u vzájemné kritiky, protože to by potom bránilo té dohodě, kde i z té debaty nás dvou vyplývá, že tak velký problém není se na nějaké řešení dohodnout. Já myslím, že kritiku vzájemnou mezi ČSSD a ODS asi diváci trošku očekávají v nějakém bodě. Tak v tomto bodě se jí nedočkají, protože ten materiál již 3 týdny visí na webu sociální demokracie úplně ve stejné struktuře, kterou citoval teďka pan senátor Kubera. Takže mu doporučte, co si má tedy vyťukat. www.ČSSD.cz, tam v archivu nalezne tabulku, která je identická k té tabulce, kterou pan senátor Kubera nyní citoval. Pan senátor určitě, až přijde domů. Děkuji, hned jak se vrátím, tak se na ní podívám. Jenom mě zaujalo to, co jste říkal, že se nedočkáme. My jsme si už zvykli, že musí být vždycky tvrdý konflikt, ale on vždycky být nemusí. On má být tam, kde má být, ale tam, kde lze dosáhnout shody, tak přece není důvod. A to prostředí dnes v České republice je dostatečně agresivní ve všech směrech na to, abychom se nemohli dohodnout ani na věce, kde je to možné. Takže já myslím, že to není za každou cenu bojovat. Bojujeme tam, kde skutečně to má smysl politický, ale tyto věci si myslím, že jdou napříč politickými stranami. Dokonce bude nutno uspořádat nějaký kulatý stůl na podzim a vzít do debaty samozřejmě i ty ostatní politické strany. Na závěr, pánové, dovolte ještě jedno téma. Vy už jste o tom, myslím, pane senátore, v jedné z předchozích odpovědí hovořil. Souvisí, nebo jak souvisí, či nesouvisí, podle vašich zkušeností, ta intenzita kampaně, to, kolik se na ní vydá peněz, kolik je billboardů, s tím, kolik reálně potom ta strana ve volbách získá? Protože ona je to teze, se kterou by se asi dalo polemizovat. Asi to opravdu není přímá úměra, pane senátore. Tak já to říkám svůj názor a je opřen o 5 vítězství v komunálních a 2 v senátních volbách. Ty moje axiomy jsou 2. Nikdy nepomlouvej svého soupeře. Já jsem odpůrce negativních kampaní z principu a v ODS opakovaně prosazuji, aby jsme se nepouštěli do negativní kampaně. Podle mého názoru není efektivní. Je to podobné, jako když běží běžci na 100 metrů a ten levý by stále kopal tomu pravému do nohy, tak by se to ani divákům nelíbilo. Oni běží na svůj čas a chtějí zvítězit. To je podle mě seriózní. Ne pořád okopávat soupeře, ale představovat svůj program. A pokud je o peníze, opakuji znovu, návštěva hospody, kde je 20 štamgastů, je významnější podle mého názoru než 2 billboardy, protože osobní styl s voliči ukázka toho, že nejsem ten papaláš, co sedí někde ve skleněné kouli ve sněmovně nebo v senátu, ale že jsem normální člověk, který je schopen hovořit s lidmi všech možných profesí a povah, tak to si myslím, že pro výsledek voleb je daleko důležitější, ale je to můj názor, já ho nikomu nevnucuji. No je to vaše zkušenost z vašeho volebního kraje, pane senátore. Pane poslanče, váš názor to na to, jestli souvisí nějak přímo to, kolik dáte peněz na kampaň s tím, kolik dostanete od voličů. Tak samozřejmě přímá úměra tam asi není úplně možné tu outdoorovou kampaň úplně vypustit. Ona má jistý mobilizační efekt, ale prioritou vždy musí být, a mně se to v těch pozdních volbách osvědčilo, kontaktní kampaň, komunikace s lidmi na ulicích. Pan senátor to nedělá na ulicích, ale v hospodách. Tedy, tak no, my jsme zvolili formu pojízdné kavárny, která se celkem osvědčila. Zvali jsme lidi na kávu a komunikovali jsme s nimi o politické situaci. Stále mluvíte o kontaktní kampaně, ale stejně jsme zahlceni billboardy. A promiňte, byli jsme zahlceni i vašimi billboardy. Proto říkám, že tu outdoorovou kampaň nemůžeme úplně vypustit. Nicméně neplatí to, že čím více billboardů máte po republice, tím více hlasů dostanete. Konec konců, to je známá poučka, v těch volbách se bojuje
zejména o ty voliče, kteří ty své preference mění až ke konci té kampaně. Otázka, proč jste stejně měli tolik billboardů? To si fakt myslíte, že ti voliči se těmi billboardy nechají nějak nalákat? Ne, je to součást image té strany. My jsme se snažili i pomocí billboardů to sdělení předat našim voličům a mám pocit, že se to na podzim povedlo. Dobře. Pánové, děkuji vám oběma. Pane senátore, vám do Teplic a vám, pane poslanče Hamáčku, tady ve studiu. Díky a nashledanou. Děkuji. Hezký večer.